Mám připravených asi 65 balíčků, které budeme tady společně nějakým způsobem otevírat. A pak ještě mrkneme do toho, co nám vlastně nabídne samotná EA. Pojďme na to, pojďme. Zkusíme tyhle ty balíčky. Já je moc nemusím, ale budeme věřit. Pojď. První pack dnešního videa. O, krásný board, děkuji vám pěkně. Mandy, welcome my friend, škoda ty vole, já už jsem tam viděl tuto ty vole. Je to prodejný, 80 tisíc, to asi já prodám upřímně. Já si myslím, že Čech je pořád asi výhodnější mít v bráně. Ale jako dobrý luck. Tak zatím krom toho Mandyho se moc nepředali, teď jsme v půlce, pojď, walkout. Dobrý walkout, ale... No, 8-9 Casemiro. To by šlo, jako dejme tomu, já jsem přemýšlel, jestli Neymar mohl padnout teoreticky, jakože vysoký, 8-6 Coman k tomu, jsem přemýšlel, co to může být, když je to jako, jestli, co ti může padnout teď vlastně za jako velmi dobrý walkout, jakože bez bonusu, je to asi jenom Neymar. Walkout? Anglie, Harry Kane? OK. 90 rated Hurricane je fajn, určitě, super do SBCčka opět říkám. Tady to padlo celkem, 384, 90, to je hodně v pohodě. A víte co, tady ty peky nám když tak pak neutečou, tak když by nám utekly 4, ty to tak nevadí, tak půjdeme na moje balíčky. Sušenka si koupila, pozdrav na streamu, ano. No, nebo koupil, já nevím, jak tenhle ten nick brát, ale každopádně děkuju. Za využití těchto našich bodíků a tak tě tady moc vítám. A tak tento balíček dvou vzácných zlatých hráčů pro tebe. No, vidíš. Nice, 85, Cavani, to je hodně dobrý. Oh, dobré, Team of the Week, ale tohle nebude žádná sláva teda. Dobře, proč tohle to má takovou krásnou animaci, když je to 79, nevím, ale... Walkout, dobře, ale to je nějaký horší. Nebo respektive horší, jako walkout to ani není, je to Team of the Week, jakmile vám vyskočí ty fléry v tomhle pořadí, tak je to vždycky něco horšího. Ale 83 do SBCčka hodí se. Nechce se tomu, no, Hendrichu. Pojď. To si děláš srandu, nám padl dvakrát. Ten stejný hráč nám padl dvakrát, a... Ach, bože. No, obyčejný, ne moc dobrý walkout, ale trošku jsme probrali. Další, ale zase ne žádný ten z lepších, no to je prostě škoda. Kdyby to aspoň byly vysoké ratingy, ta 86 je málo. Nebo není to málo, ale prostě na ty SBCčka... Teď když je tam, já jsem se nedíval ještě na podmínky toho mida icon SBC a myslím si, že budou určitě dost vysoké. Tak, teď tu mám už jenom takové ty garantované peky. Začněme s obráncema. Balíček 11 obránců, no tak to jsem zvědavý. Tady nebude ani walkout, ani board, nic, děj se. OK. Actually, to vůbec nevypadá jako špatná změna. Oh! Už jsem si myslel teda, dobře, 300 je furt dost, ale ty vole, já už jsem čekal, že stojí půl míče. Mě to málem teda hodně zaskočilo. Škoda, že to musíme quicksellnout tady ten zbytek, ale... Když tak si to vytáhneme. Nice, ty vole, tak to jsme měli štěstí. Dobrý, tak jedna věc je vyřešená. Jedna věc, pod to ty jsem spokojený, protože mi padla jedna karta, kterou budu hrát. Tak... Jo, vyřešil jsem si druhého stopera, to je úplně paráda. To je paráda, tak to jsem spokojený, to jsem fakt spoko. To si vůbec nebudu stěžovat, to jsem spokojený. Máme to ještě 81, dva balíčky, tři útočníků, tak třeba ještě něco. Walkout! OK, dobře, Lukaku, ahoj, to by šlo. Dobře. Dres Chelsea je tady za mnou, ten pomáhá na dálku a teď právě pomohl. Tak a pojďme, balíček tří obránců, útočníků a záložníků, 83 plus, tu máme každý, tak pojďme. Balíček tří obránců, jednoho už jsme dneska vytáhli neskutečného, druhý nebude. A balíček tří útočníků, 83 plus, tak pojď.
Tak to je škoda. V ten jsem trošku doufal, že by ještě mohl, ale... Ibra, Mertens a Folan, ten nám padl dneska k 350krát. Tak a poslední dva peky dneska, borci. Dneska poslední dva peky. Uvidíme. Toty! To je Toty! To je Toty! Ty vole, já mě málem jeblo. Mě málem jeblo. To je obchodovatelná Toty karta, borci. To je obchodovatelný Joao fucking Cancelu. Oh, ty vole, ale mě málem jeblo, že to je Ronaldo. Ale jest, ty vole. Jo. Ty vole, mě málem jeblo, ale. Jakože mě málem, ty vole, fakt. Já jsem tam toho Ronalda už úplně, jak tam vyskočila ta portugalská vlajka. Já jsem vůbec nepočítal, že tam je něco jinýho než Ronaldo. Ty vole, ale furt je to dobrý. Furt je to extrémně dobrý. To je 800 tisíc coinů, já nevím, jestli ho, nebo 700, já nevím, jestli ho radši neprodat, protože jako já vím, že je extrémně lepší než ten Roberto Carlos. Já to vím, jo, ale jako nevím, jestli to je až takový upgrade, aby se vyplatilo si takového hráče nechávat v týmu. Tak a poslední pack, no, tak tady už, tak, pakže dneska není ten den, byl dneska ten den, borci. Ty vole, yes, já se ještě rozmyslím, co s ním, ale jako už jenom to, že mi vůbec padl, je pro mě jako zázrak, to jsem vůbec nevěřil. Jako dneska se ten pack opening úplně neskutečně vyplatil. Neobchodovatelný Kunde, kterého můžu já úplně v klidu hodit do sestavy, 350k, Joao Cancelu, obchodovatelný, v hodnotě 750k pak padl, takže úplně super. Kromě toho, Kane, děkuji Honzajsi. Za 50k. Dvakrát Mendy, kterého jednoho teďka za třeba těch 80k prodáme, uvidíme, jestli se prodá. Lukaku padl neobchodovatelný. Coman, Busquets, Laporte, Handanovic, Oyarzabal a pak už to bylo špatný. Ale jinak, jakože, jako nepadlo nám toho moc, ale jako tohle to jako jednoznačně zachránilo ten Cancelu. Ten to zachránil. Ten je úplně jako... Ten spasil svět, ty vole, borci, ten spasil celou moji existenci, díky za něj.